Prohlídka areálu, okružní vyhlídkové jízdy retrovozidly, zábavné atrakce. Dopravní podnik měst Chomutova a Jirkova připravil pro veřejnost povedený den otevřených dveří. Je to pátý ročník dne otevřených dveří a naším cílem je dopravní podnik otevřít, lidi seznámit s tím, jak to tady vypadá, funguje, nabídnout bohatý doprovodný program a samozřejmě se prezentovat. V areálu se ukázaly složky integrovaného záchranného systému, strážníci, ale i partneři akce. Postaráno bylo o děti i o mlsné jazyčky. V příjemném chládku si lidé prohlíželi vozidla v depu. Co se návštěvníkům líbilo nejvíc? Přišli jsme se podívat, kde ty trolejbusy a autobusy, se kterými běžně jezdíme, spinkaj a tak, jak vypadaly autobusy, co jsme s nimi jezdili dřív, co on už nezažil. No. Tak asi zatím ty autobusy, no, hlavně ty retro autobusy. No, my jsme přijeli to tady očínout a s dětma jsme se projeli na kole. A co naopak považuje dopravní podnik za svoji největší chloubu? Jsou to v první řadě autobusy a trolejbusy, ty nové, které jsme v nedaleké době obnovili a samozřejmě máme i historické vozidlo, kde jsme repasovali starý autobus Škoda 15. éry. Za volant historického trolejbusu během dne usedal i předseda představenstva dopravního podniku Jaroslav Komínek. Po několik dnů otevřených dveří spolupracujeme s ostatními dopravní podniky, se soukromníky. Dneska tady je nabídka autobusu RTO, to je asi nejstarší autobus z řady, autobusy řady 700. Je tady taky Ikarus, který tady dřív v Chomutově jezdila, naše největší atrakce je trolejbus 15, který tady jezdila. Dochovali jsme tento jeden exemplář jako historický a dokonce jsme dali do původního zbarvení a do původního interiéru, jaký byl v roce 94, když přijel do Chomutova. Trolejbus je nasazován jen při výjimečných příležitostech. V běžném provozu ho už nenajdete. Nemá Wi-Fi, nemá USB a to by lidi nebavilo dneska. Povedená akce, co říkáte?